Jako uragán vlétl Libor Kozák do jarní části Fortuna ligy. Jeho úžasná kariéra a zajímavý životní příběh nabral další směr v Liberci. Do Slovanu Liberec přišel v zimní přestávce. Vytáhlý útočník si hned po přestupu připsal několik branek a zaslouženě se tak stal hráčem měsíce února Fortuna ligy. Jako již tradičně si hráč měsíce zaslouží jízdu ve vozu našeho automobilového partnera společnosti Mototechna. Do Liberce jsme přivezli krásné červené Audi A5 se sportovní výbavou S-Line. A za volán si sedne Libor Kozák a projedeme se po Liberci a promluvíme si o jeho kariéře. OK, tak jedeme? Nejedeme. Teďka jedeme. Tak. A sakra. Je tam ten hrn? Je to dobrý, ty vyráče. Tak jo, tak teďka jedeme, jo? Tak, druhý pokus. Jak se ti jezdí tady po Liberci? Dobře, Liberec není tak obrovský a takže nebývají moc provoz, takže v pohodě. Slyšel jsem teda, že nedojíždíš, že zůstáváš v Liberci? Zůstávám v Liberci, takže... Takže to mám i kousíček, mám to 5 minut z tréninku na trénink, takže pohoda. Já bych se chtěl zeptat na tvou kariéru, protože to je jako velmi, velmi, bych řekl, zajímavý příběh. Nebo obecně, jak vůbec vlastně vnímáš ty jako svou kariéru, jako za to, co jsi teďka už tu nějakých 10 let v profesionálním fotbale, tak jak ty jsi spokojený s tím, co jsi dosáhl a jak se vyvíjel? Tak samozřejmě taky no, takhle dělím tu kariéru na dvě části, nebo na že ji dělím, ale samozřejmě byly tam momenty, kdy jsem byl nahoře, momenty, kdy jsem byl dole. Samozřejmě hodně ovlivnilo to zranění dlouhé, takže nebo ty zranění, takže to tu kariéru určitě ovlivnilo, ale dneska to beru tak, že to prostě patří to k té mojí kariéře a je to prostě mojí součástí. A já jsem teďka jenom strašně rád, že jsem zpátky na hřiště, že můžu hrát, no, ale já samozřejmě, co jsem 18 poprvé nastoupil za Opavu, tak od té doby to byla jako jízda, takže zase řekněme, že neříkám spokojený, ale vždycky jsem to dával všechno a prostě ten fotbal mi to vždycky vrátil, takže se vždycky dívám pozitivně zpátky a hlavně pozitivně dopředu. Když jsi vlastně odcházel do zahraničí v relativně mladém věku, tak se říká vždycky, že ti fotbalisti buď to můžou úplně jako, že to ty fotbalisty úplně zahubí, anebo naopak, jako, když se prosadí, tak pak to pro ně má jako velký vliv. Jak to vnímáš ty? Určitě je to pravda, jak se říkalo, a i mě to říká, jsem tam šel, říká se to těžký samozřejmě, člověk jde tam, to nezná, a jde tam většinou sám, v mém případě to bylo, že jsem tam sám. A nějak se s tím počítat těžký bude, ale až člověk si to prožije, tak opravdu tam pochopí, proč je to těžký a tím musí žít a opravdu ten první půl rok zhruba v tom Římě byl špatný, jako byl jsem špatný, hodně jsem myšlenky hlavou vrátit se zpátky, prostě častokrát samozřejmě člověk doma sám. Já tady hrál ani v tom Bčku jsem nehrál, takže na to žváčku, takže černé myšlenky se honily. Byl tam třeba nějaký klíčový moment, který si vybavuješ, jakože co ti tenkrát pomohlo k tomu, že jsi začal dávat góly, že jsi začal hrát? Tak ten první zlom, to se fakt vrátíme na ten, řekněme, po tom půl roce, co jsem tam byl vlastně, kdy mi vlastně volal manažer asi někdy v prosinci a říkal mi, že já jsem tehdy tu italštinu chápal jen tak lámavě, takže něco jsem pochopil, ale pochopil jsem z toho to, že klub pokud se nějak nezlepším, tak klub se mnou chtěl zahrát smlouvu v lednu, jo, takže tam opravdu jsem zjistil, že možná ty kufry balit budu a něco to ve mně, něco se ve mně hnulo a prostě jsem si řekl, ne, já tady odsaď prostě po půl roce neodejdu a nepřijdu domů, jak spráskanej pes, když to řeknu blbě. Takže tam to byl takový první zlom, kdy já jsem se kousl a potom to šlo spíš tak postupně. Začal jsem hrát postupně vlastně v Ačku, pak jsem byl ještě na hostování v druhé lize v Breši, s kterou jsme postoupili druhý rok vlastně do první ligy a když jsem se vrátil z toho hostování, tak jsem začal být plně, měl jsem super přípravu a začal jsem být plně v prvním týmu a začal jsem hrát o tom, takže pak už to bylo tak postupně.
bez Valibora a co auta? Jaký máš vztah? Auto mám rád. Auto mám vztah určitě kladné, určitě kladné. Kupu si časopisy nebo takhle, jako koukám, zajímám se, jako jsem automobilový fanoušek, no, určitě. A když jsi třeba na těch zahraničních angažma řídil, tak tam bylo zvykem, že jsi měl jako tým od týmu auto, nebo jsi skupal svoje? V Itálii ne, v Anglii jsme měli od týmu, vždycky právě tam každý rok nám dávali, jak kdyby takový operák, nám dávali auta, vlastně vždycky všechno Mercedesy, no, takže v Anglii jsem i to můj prostřed dal čtyři různé auta za ty čtyři roky, takže i proto těch aut jsem řídil dost, no. A co s řízením vlevo, jak jsi služil? No, bylo, jako musím se přiznat, že jsem v Anglii dvakrát rozbil zrcátko, protože jsem vlastně neodhadl ten levej, tu levou stranu, že když člověk jde vpravo a když, tak jsem tu levou stranu nemohl odhadnout a dvakrát jsem se jim zrcátko, ale řekli mi, že to je naprosto normální a že dvakrát ještě dobrý číslo, když jsem ve finále potom ještě už se naučil řídit, říkají, jako, že tady fakt fajéři toho, co přišli kluci z Evropy, to tam lámají zrcátka a celkově auta. No. Co tohle auto, jak se ti řídí? Jo, dobře, na to, že to je manuál, teda já manuál nemám, ale když třeba řídím od našich aut, nebo něco se nimi stane, co mají manuál, tak jsem tam si to procvičím, takže i teďka. Už jsem se toho dostal a úplně v pohodě, vidí se mi dobře. Tak moc děkujeme za projížďku. Ne, děkuju za projížďku. Ať se daří, Libore. Jo, díky moc, mějte se.